Judisté uspořádali vánoční turnaj žáků a benjamínků. Jubilejní 30. ročník tradičního mezinárodního vánočního turnaje v judo mladších a starších žáků, žákyň a benjamínků, se letos konal za podpory města Mohelnice, Olomouckého kraje, České obce Sokolské, Krajského svazu judo a firmy Siemens. Vystoupení mohelnických mažoretek pod vedením Hany Peškarové a motivační ukázky sebeobrany a řízeného zápasu v podání polského klubu jiu-jitsu sklidili zaslouženě velký potlesk. Slavnostní atmosféru zahájení jubilejního ročníku umocnilo předání trofeje oddílu judo z rukou Kazimeře Rutkovského jako výraz poděkování za roky vzájemné spolupráce. Hodně sportovního štěstí všem popřál náměstek hejtmana Olomouckého kraje Zdeněk Švec. Starosta tělocvičné jednoty Sokol Vladimír Daněk připomněl velký úspěch oddílu judo a to letošní postup družstva mužů do nejvyšší soutěže Extraligy 2015. V sobotu se ve slavnostně vyzdobené hale obchodní akademie sešlo díky intenzivní propagaci celkem 200 závodníků,
Kromě domácí reprezentace tradičně zavítali do Mohelnice i judisté ze tří zahraničních oddílů. AC Berlín, Pantera Brvinov a Judo Yamabushi Zakopané. 14 domácím závodníkům se podařilo vybojovat celkem 7 medailí. O zlato se postaral starší žák Petr Kima ve váze do 34 kg. 3 stříbrné medaile si na krk pověsili mladší žák Vojtěch Kašpar, 55 kg, stejně jako loni i Alena Langová, 36 kg, a do třetice v nejmladší kategorii U9 Šimon Svoboda. Třetí místa získali mladší žák Vilém Slouka, na 60 kg, a opět úspěšní benjaminci Šimon Damajka a Martin Sedlář. Pěkné výkony předvedl starší žák Vojtěch Pros, který ve váze 60 kg skončil těsně pod stupni vítězů, a pochvalu zaslouží i Kristian Mili, Ondřej Štěpán a Luboš Pecha za zisk 5. místa. Soutěž oddílů, do které se jich letos přihlásilo 18, se nesla v režii českých celků. Pohár za první místo si odvezl oddíl Femax Hranice, druhý skončil JK Jablonec a třetí místo obsadili borci z České Třebové. 30letá tradice tohoto turnaje zavazuje. Za vysokou úroveň letošní soutěže je třeba ještě jednou poděkovat všem sponzorům, za jejich finančního přispění se podařilo prezentovat mohelnické judo na vysoké sportovní i společenské úrovni a získat tak další zájemce o tento bojový sport. Připravil se Pětře a Mareček Ondřej.